Zdravím všechny diváky, moje jméno je Mrkev a vítám vás již u devátého dílu Edermoor. Stala se taková jedna příjemná věc, jak víte, v minulém díle jsme našli vejce a konečně jsem si ho dal do inkubátoru. A za chvíli se vylíhne. Jsme těsně před vylíhnutím, takže uvidíme, co se stane. A ještě bych chtěl říct menší informací, jak jste určitě postřehli, asi týden, 7, 6, tak dnů nevycházeli videa, protože jsem dělal závěrečnou práci z programování, ale ještě to není úplně tak u konce, protože ve středu, a už tady tak, ve středu ji budu obhajovat před porotou, tak doufám, že uspěju. Tak mi držte palce. A to by bylo asi všechno, proč nevycházeli videa a naplno se teď vrhneme do Edermodu. Jak jsem říkal, toto je devátý díl a jak jste si rozhodli v anketě? Výsledky anket uvidíte teďkom na obrazovce. Jak vidíte, je to asi přibližně 75% ku 25%. Ano, jasně vítězí. I když vím, že hodně lidí hlasovalo třeba dvakrát, třikrát, i desetkrát. Příště zvolím jinší volbu hlasování, protože to se moc neosvědčilo. Nechtěl bych, aby prostě jeden člověk hlasoval desetkrát. Příště si to ošetřím, trošku jsem to nedomyslel, ale jde vidět, že lidi mají o to zájem, aby jsem si tam udělal barák, bude to i dokonce zajímavější. A opět zase v desátém díle poskytnu safe, tak si ho když tak můžete zase stáhnout, takže v tomto díle, devátém a desátém, se musí něco stát, aby jsme mohli dát co na uvolnění. Já se jdu podívat na toho ptáka. Tak, ten pták se přikrmí. Gravity. Dobré, zkusíme ho nakrmit. Papej. Jo, počkej. Někde jsem tady měl hůlku, ne? Tady je. Pojď. Pojď. Co se sekl? Jo, jak jste říkali, dělal se si tady ten Regeneration Stone. Do toho. Jestli se sekl, tak tě zkusím vysekat z toho. To proč, co mi nějak vynechala myš? Asi možná slyšíte v posledních videích, jak nějak bouchám tou myší, nevím, nějak jsem se naučil prostě s ní třískat. Tak se mě jí, jak kdyby, jak se tomu říká, překládat myš. Já myš neposouvám, já překládám, protože... Proto. No doufám, že ten díl že bude až úplně tak nudný, i když to očekávám, protože... To vím. Hybaj. Tak to si děláš prdel. No proto. Jdeme. Pojď. Je, pojď. No, tak, hej, tady ještě sedlo se nějak vyrábí. Asi ne, no. Asi ne, tady ta dírka vypadá docela zajímavě, tak já to trošku... Jo, super, tady mám jenom 3. Ne, vůbec nevadím. No jak, na druhý kanál Kivernauts chystám, no vlastně to je náš první, ale tak dejme tomu, tady toto je teď pro váš pohled první a tamto je druhý. Chystám takovou novou sérii, jsem zvědav, jak to dopadne, ještě nevím, co přesně budu točit, ale víceméně chtěl bych něco, ale to je zatím tajné. A uvidíme, jestli se to uchytne. Já jenom doufám, že mám toho CDčko, protože já jsem to někde u sebe viděl v šuplíku. Možná to má kamarád, teď nevím, možná jsem se přehlídl a byl to třeba jinší díl. Kdybych to neměl, tak nevím, jak bych to vyřešil. To by byl velikánský problém. No. My se musíme dostat nahoru. A já si zkontroluji hned obtížnost, normál, dobré. Takže kladivko zkazy. A my se musíme dostat nahoru. A nějak si to tam
upravit, já jsem se jenom nelekl. Já vím, není to moc chytré se zastavit tady na ty plošině, ale tak jako dejme tomu. Chtělo by to určitě udělat schody nahoru, nějaký most. Přemýšlel jsem, že jsem víceméně, teď jsem aj 2 týdny chodil do práce, takže jsem měl čas na přemýšlení, jak bych postavil schody nahoru. Napadlo mě mnoho variant. Takové ty tibetské, klasické, až nepálské schody, prostě podívejte se ze spoda a vidíte miliardu schodů nahoru. To je jedna možnost. Nebo druhá je, že to tady prostě nějak do kolečka nějak udělám, osvětlím. A nebo třetí možnost. A to je tajná. Velice tajná. Počkat. Ty bloky se mi tady... Vůbec to bylo jako... To bylo jak dungeon bronzový. No. Aniž bychom utíkali od tématu, zase si asi zahlasujem. Najdeme si trošku nižší hlasovací službu, protože se mi nechce teď vyvíjet vlastní. I když bych to udělal, ale tak víte, čas je svíňa. A asi bych to udělal tak, že by tam byly možnosti. Já už vím, proč tam jsou ty bloky. Já jsem se přece minule schovával a tady jsou ty samé před tím moa. Byla by tam možnost. No i když. Ne. Nebudem hlasovat, prostě to udělám, jak to budu chtít já, protože vy to třeba rozlosujete a mi se to nebude líbit. A to by jsem byl velice smutný. No, problém číslo 1. Jak se dostaneme nahoru? Použijeme klasickou hlínu. Když to je takový neergonomický způsob. Tak, teď se dostaneme nahoru. Přes kokánek, říkám se sám, až tam, dobré. Dobré. Tak. Koukneme se, kde máme ty slupy. Kurde, já jsem to utěžil. Že bych to v kreativu spravil, tady toto je rozgrifované. Tak to spravím hned, no tak... Asi ne. Nevadí. Asi si to tady trošku zvětším. Dveře nechám tak, jak jsou. A nevím, trošku bych to tady asi zvětšil, protože to je velice, ale velice malé. No, malé, je to obrovské, ale nevyhovují mi, jak jsou postavené ty místnosti. Takže já nevím, jak bych to udělal. Prostě velký vchod. Protože nemám na takové ty malinké vchody. A myslím si klidně dal dveře. Vepředu jo, ale tady bych dal ty vchody pak velikánské. Tak já si to odkopu. Jo, ještě bych chtěl říct k sérii. Co bude nová. Možná. Já doufám, že jo. Že to najdu a doufám, že to CDčko mám, jinak bych se byl docela smutný. O co jde? Je to first person shot. Hra. First person shooter. A je to vlastně, no tomu nerozumím, tak to je vlastně střílečka, něco jak je Half-Life. Ne, jakože není to něco jako styl Call of Duty, ale spíš něco jako Half-Life. Má to takový podobný engine. A bude tak trošku možná hororová ta hra. A trošku vyšší věková hranice, protože tam je trošku víc toho nasy. A uvidíme, jak se to chytne, ale co jsem zjišťoval, tak lidem se líbí, jak se můžu smát zimu utrpením přece. No, tady si rozhodně udělám schody. Tam to nebudu hopskat. Ale jsem se omylem čekl. No, tak to tady nějak rozkopeme. Ten slop do ne... Já jsem se lekl normálně. Že jsem spadl. Ta díra, To tam je jakože co? Tady mám šutříky, ne, to není šutřík. Co? Kde jsou? Holystone? Vlastně. Bože. Jo. Tak, to zaděláme aspoň nějakým způsobem. Zkusíme zadělat možná i tady toto. No, to jsem si pomohl. Určitě dole ve skladě, když to tak řeknu, tak to bylo brutální. Ale jsem přiletěl. Tak, určitě si odkopu tady prostřední ty kostky. To tu vůbec nechci. Aha, ha.
To jsou světla. Tak to určitě vytěžím a udělám to nějak ergonomičtěji, kvalitněji prostě. Jak vidíme, ta stěna je... Jo. Jedno políčka, na to jsem se mohl podívat tady, že? Tak, ty světla prostě vykopu, co jsou třeba na zemi. A já si teďka nenapadně vyčistím myšku. Laserovou. A... Tak. To tady určitě odkopu. Dobře, nějak se mi to seká na ty podložce. Počkejte. Tak. No. Vypadá to spíš jak hangar, ale tak jako dejme tomu. Určitě ty místnosti pak nějak upravím, třeba že budu potřebovat, určitě si uděláme nějaké lektvary, i když jsem v životě, přiznám se, lektvary nevyráběl, takže nevím, jak se to až tak dělá. No, já si vytěžím ty světla a budu to zacpávat, protože místo toho třeba, a nevím, budu to dávat tady do těch rohů, ne? To by tak šlo. Já jsem to zboural, teď nevím, jak to bylo. Takhle? No a tady bych mohl třeba... Tak... Tak... Tady bych mohl třeba do toho světlo, nebo tak nějak. No asi ho dám trošku víš. Asi ho dám až tady. Vypadá. Proč jsem to tam kluci dal? Hned to odkopu. Tak. Tady do toho. Dáme taky. Tak. To tady zazdíme. Že by to vypadalo nějak epicky. No. To zazne. Hop. Hop. Dochází krumpáč, to není vůbec příjemné. Kdybych měl takovou tu sekeru, takovou tu drbnutou, tak by to možná těžilo podovou. Co jsem si nejsem jistý. Tak vytěžíme tady to určitě. Ty schody, no, teď jsem se překlik, kvůli myšce. Ej, nevím, nějak je ten stůl zedřený, nebo nevím, počkat, to nějak. Musím se vstoupnout, odvolám se za takový divný vstup, ale musím, protože ta míška se nějak táhne prostě úplně jak hnuj. No. Ty schody jsou takové trošku no. Jak bych to řekl hezky. Takové titěrné. Prostě to tady asi celé vybourám, protože tady je fakt málo prostoru a to já vážně neříkám, že mám rád velké prostory, já spíš malinké jakože domečky, ale toto je vážně hnus, protože tady toto vytěžím, no se strašně špatně poléze. A i ten strop, to vypadá docela hezky. A nebo to udělám takové... Takové, že prostě, jak bych to popsal. Takže to je celé křivé. Jo, takhle bych to asi popsal. Já hledám. Takže tady dáme ty bloky, ale zase to je takové omezující. A mi teď dojde krumpač. Konečně jsem si tady dal ten Regeneration Stone. Který mi vlastně, co určitě odvozuju, přidává regeneraci. Co jiného by to dávalo? Asi zmrzlinu točenou, ne. A tady toto odkopu. Ne, shit. Pak jo, break. Tak. Když udělám... Fuj. To v životě nedělej. Dobré, nebudu si ten krumpáč ničit, ale zajdu si do základny a opravím si ho. Teď trošku sletíme netradičním způsobem. Možná tušíte, jsem trénovaný parašutista, když se mnou jebnem o zem, tak vůbec nevadí. Tak doufám, že se mi to povede. Minule se mi to povedlo. Lag is coming, protože se loaduje svět, asi to mám na far, to tak vypadá. Ne. Jo. Tak, jsme dole.
Uděláme si určitě zenitový krumpáč, který má... Gravity krumpáč, který má velkou výdrž. Určitě jste se možná zarazili, proč tady jsou tyhle dva bloky? Má to něco společného s tím třetím typem vstupu do toho hradu? Ty ale jako, budeš Rus nebo jen tak jako, že tady budeš mít... Yes, krm se. Naplň se a pořádně. Dobré, já si mezi tím odpravím krumpač. Vyrobím si... Tyček mám dost. Ale ztratil jsem uhlím, já se to tak trošku nějak laglo, prostě tady je chyba. Já jsem zvyklý prostě to házet shiftem. No a já jsem zrovna házel shiftem torčky a oni zmizli. Což je velice nepříjemné. No, uděláme si určitě toto. Není to jenom na levitování, ale je to prostě celkově lepší krumpáč. Asi ho tu nechám opravovat a vemu si nějaké šutry. Je vidět, že jsem velice bohatý člověk. Protože mám 4 šutry. Což je hodně poznat, že jsem fakt bohatý. Mám nějaké ty to, ale mohl bych si aspoň zebrat ten Skyroot. A zkusím zase ho zavírat. To... Vrát se. Dobré. Já nevím, kde bychom mohli zajít, kde to tak až tak brutálně nevadí. Zajdeme tam. Ukopeme kus skaly. Vůbec nevadí. Tak, ukopeme tady ten kus skaly. Doufám, že nevím, napište rozhodně do komentářů, jestli se vám tento styl líbí, protože osobně nevím, já bych se asi, kdyby to bylo zajímavé, tak bych se možná díval na nějakou stavbu, jak se staví, ale když tady někdo těží a přitom houby dělá, ale tak jako uvidíme. Jako mám to víceméně promyšlené, jak bude asi vypadat ten barák, ale tak víte, všechno se může zvrtnout. No a já nerad strašně kopu pod sebe. A v Edru, jak mi někdo psal, to platí dvojnásobek nekopat pod sebe. Protože co se může stát jednou ranou, spadneme, rozbijeme se o zem, tam se rozbijeme nějakou kravičku, kostlivec tam přiběhne, ještě nás rozšlape a prostě, víte, tak však to znáte. No, natačíme nějakých 18 minut možná, asi tak nějak, já bych se chtěl držet taky u toho limitu 25 minut, ne 35, ale 25. Se mě už 35 je fakt moc. A lidi se nedokáží moc dívat všichni na tak dlouhé videa. Je to pravda, možná říkáte, že ne, ale co jsem se díval na statistiky, tak lidi vydrží tak 25 minut se dívat. To potvrzené sice u toho snapshotu, co jsem dělal, tak tam je ta sledovanost, no přesně teď by se stalo toto. Trošku vyšší. Protože přece jenom ty lidi ty updaty na ten Minecraft zajímají hodně. Ale teď točil Vojty, jak víte, protože já jsem točit nemohl, protože jsem byl zaneprázdný po prací a nebyla to žádná sranda. Napsal jsem asi 2000 řadků kódu, říkáte si, že to je moc, ale víceméně to ani moc není. Právě, že to je docela málo. Ale tak to taky můj větší první program, který jsem dělal. V programovacím jazyce C. No, ale dost o tomhle, chtěl jsem říct, že Vojty udělal ten snapshot a hodně jste si tam stěžovali v komentářů, že prostě ten Minecraft je na 3 bude špatný, že tam jsou, že tam už nebude mob farma na XP a takové. Já si to zjistím, ale mám dojem, že já jsem si to tak trošku četl v práci. A co já vím, tak tým za XP za moby se budou dávat pořád. Vojtych to trošku, neříkám, že to špatně řekl, ale někteří lidi to pochopili dobře, ale většina lidí to pochopilo tak, že už z mobů nebudou padat XP. Mám dojem, že budou pořád, když tak to opravím to v příštím snapshotu, co vyjde, co natočím. Snad budu moc. A opravím ty nedostatky, co se staly. Protože ono se to někdy stane, víceméně neberte to všechny ty snapshoty ani vážně, že to teďkom takhle ten Minecraft bude vypadat, je to snapshot a sami víte, že co se objeví v jednom, se může hned v dalším změnit a to rychle, brutálně, příklad jako z Lian, teď už to je se stromu, prostě tam ty změny fakt jedou.
brutálně. Takže nemůžete si spolehnout, že to bude vypadat takhle. Já myslím, že těch kamenů, co jsme natěžili, je dost, no tak tyjo, tak já jsem se OKD prostě vytěžil jsem to. Teď se nějakým způsobem ale musíme dostat nahoru. Použiju normální dirtku, overworld dirt, ale doufám, že tam nebude lava, což asi ne. Ale tak jako, Minecraft mě čím dál víc překvapuje. Tak, vyhubskáme nahoru. Pochalujeme nějaké maso. Tak a... Tady ten retardovaný strom nechce vyrost. Rost. I když, vlastně. Tak, a vrátíme se zpět do našeho panství, asi to tam trošku už nějak odkopeme. A budou muset se, no muset. Prostě chci udělat schody, ale tam ta ovce mě fakt fascinuje. Zemře? Ježišmarja, já jsem zapomněl, že to levitující, ale počkej, zkusím trefit ve vzduchu. Tady spadne. Spadne mimo? Jo, 100%. Tak ahoj ovce, bylo mi dobře. Kde je další ovce? Jsou nějaké kemperské ovce. No. Jak my to uděláme? Tak rozhodně, že bych... to bude potřebovat kostek jak svině. Tady z toho si udělám asi takový nějaký ovál. Jak tam vidíte do kolečka, tak to by nebylo úplně tak nejhorší. Tady toto trošku ošetříme, protože jebnout z toho až na zem není moc příjemné. Tak ne, já se zkusím nějak vykopat. Tak jo, starý Minecraftovský styl, kopej nad sebe schody. Tak. Hop, hop. Teď se prokopávám ledem, to je fakt super. Toto se sekera zvládne rozkopat úplně všechno. Jde mám lopatku. Úplně tak všechno jsem úplně nemyslel. Dáme tam ten ice stone, jinak proto nemám využití teďkom. Jenom doufám, že se vykopu na opačné straně dřív, než se dokopu nahoru. Jo, přesně to se stalo. A to vůbec nevadí, protože my se vykopeme v zápětí hned tady nahoru. Hop. Ne, kámo. Já jsem říkal, že tady bude blok. Tady taky. Tady taky. Tady taky. Tady taky. Dobré, jsme jak kdyby v prvním patře. Když to sejdem, tady mi vadí korunka, tak jsem si trošku ztratil pohledem. Rozhodně nebudu riskovat, že tady se budou... Tak. To teďkom... Jenom takhle skopu. Tak. Tak, vyskočíme nahoru, pak to tady určitě nějak upravím, možná to udělám ještě dokonce jinak, ale tak teďkom, aby něco měl, tady se už víceméně dostanu. Ale furt to není ono, čávo, jo? Takže vylezem nahoru. A nebych byl chytrý, tak si udělám žebříky. A nemusím tady furt lezit takhle tímhle stylem, ale tak co už? Tak, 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 tak. Hop, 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 hop. Pro jistotu. Samozřejmě ty mraky potom tu nebudou, bo je tu nechtu. Tady budou schody. Tak, a jsme tady. Co jsem to chtěl udělat? Určitě jsem chtěl pomocí toho holystonu zadělat tam tu obrovskou díru. Tak, kaj to máme? Tady máme tu velkou díru. No tak určitě na toto jsem nepotřeboval 464 kamenů, ale tak jako dejme tomu. Nebudu si stěžovat. Tak, zase se nachalujem. Co, já jsem to ne? Jak to, že neběhám? Jsem se asi překlil. No. Teď, tady budou schody. Tady. A tady. Se nevím, jak tam vyskočím, ale tak jako...
Asi takhle. Přesně takhle. Dobré, jsem Like Boss. Kouknu se, jak dlouho nahráváme. 25 minut. No. Asi. Ještě tady něco maličkého uděláme a jo. Tady ten toto morbidní, co jsem tu udělal, to fakt zruším. Tak, uděláme si schody. Na můj trůn. Já nevím, asi to uděláme. Nějak takhle. Máme vlnu? Nemáme vlnu. Tak ne, to uděláme. Vyplníme to tímhle, to je popraskaný, že? No. A tak když jinak nedáte. Jako pravý trůn, si to trošku vykácím opředu. Ale jo, jako dá se. Není to nejhorší. Tam dozadu bych si udělal nějaký emblém. Tady toto rozhodně zničím, protože... Ty, kamo, ale... Počúvaj, jo? Ty jsi mi to tu zničil. Jak se dostanu tu do ty... věci? Potřebuji u sebe klíč, že? Dobré, tak na to kašlat. Tak, to tady zdemolujeme. Kdybych měl sekírku, tak to zničíme rychleji. Tak proto si ji přece dáme. Tak. Tak, před barákem vlastně tady už neetery, tady mám nějaké lampy. Tak. A teď to skopat asi. Tak to skopem. Tady máme nějaké studny. Jo, ty lampy jsou fakt hezké, že tady cítíte. Ale já vás tady... What the fuck, co se bude? Tak. Nesekej se. Nevím, co to je, nevím, jestli jsem něco nechytil do počítače, doufám, že ne. Když tak to asi nějak zase klasicky pročistím. Rád bych reinstaloval zase systém, protože už to je... Nechci kecat, půl roku staré a to se nezdá, ale to se zaneprázdní hned a je to v háji. Je to fakt v háji a pak se to seká a je to hruza. No, jak vypadá náš tunel? Jdeme ho celý odkopat. To ty pak dodělám. Úplně v pohodě. Jo, tak to tady skopu. Začíná tady být tma a já se bojím, že se tady začnou. Vlastně nezačnou. To je dobré, to je dobré. To je velice dobré. Já myslím si, že schody do mého panství nahoru budou stačit úplně jedny. Že nebudu potřebovat 40 schodů. Jedny schody si necháme asi tady. A tyhle asi zdemolujem, protože... Ruku na srdce... Ještě jsou tak debilně vyvedeny. Což určitě upravím. A to má ještě jedno patro. A tady to krásně vede až nahoru, takže tady tyto bouráme. Takže je tady zdemolujeme. Tak to tady sekáme. A určitě v desátém... Ou, to blelo. V desátém Edermodu už konečně bude co ke stažení. Tak máte se na co těšit. Určitě doufám. Tak to si děláš prdelné, že se tak dlouho nič. Jo, to je vlastně ještě jedna nulka, tam ještě nebyly opravené ty slabé, že se kopou tak pomalu. A nebo... A nebo taky, že to je prostě z normálního světa blok. Určitě jo. Tak to ničit teď nebudu, na to kašlat. Určitě si udělám krumpáč z normálního světa, mám dojem, že jsem ho měl v bedně. Ale tak... Čertovem, dítkom. Teď mi je asi docela k ničemu. Tak začíná to být docela, ale docela tmo. No, tak já to teda zadělám. Ještě, že jsem si tady nechal tohle jakoby lešení. No. Ne, kopej, kopej, kamo. Tak ale tady toto určitě rozkopu.
Aspoň. A to můžu přikryt. To na tom se demoluje brutálně krumpáč. No. To bylo tak všechno, ještě tady to skopu. Tady. No, to by bylo asi všechno pro tento díl a příští díl si budeme loučit z tohoto trůnu. Počkej, já si nasednu. Tady toto bude příště jinčí barva, já jsem si tak provizorně asi tam dám tu vlnu. No, zatím to vypadá hezky, ještě tam zadělat ty díry. Ten tunel trošku, aby mi to tam nějak nesítil, protože až tak pohledné to není, tak tam asi fakt dám ty dveře, i když taky chrám a maličké dveře, aby to ochránili. No, dejme tomu. Ale jinak to by bylo úplně vše pro tento díl a uvidíme se u nějakého příštího. A to bude 10. díl, kde tuto stavbu se pokusíme nějakým způsobem dodělat. Schody asi nestihnu, tak možná něco v offscreenu si tady poběhám. A v 10. díle bude safe, takže máte se na co těšit. Takže čau a u 10. dílu.